Dvě druhá místa v anketě podcast roku získala díky vám Vinohradská 12. Jsme moc vděční za tu obrovskou podporu. Díky, že jste hlasovali a díky, že jste s námi. Tady je Matěj Skalický a tohle je Vinohradská 12. Překvapením a skokanem eurovoleb se stala koalice Přísaha a motoriste. Hlavně automobilový závodník Filip Turek. Získal jsem jeden z největších počtů preferenčních hlasů v historii. Dařilo se, ale i uskupení stačilo pod vedením Kateřiny Konečné. Zvítězilo referendum o míru a zvítězilo referendum o této vládě. Volby ukázaly, že v Evropě narůstá vliv nesystémových krajních stran. Filip Turek, největší překvapení eurovoleb, kde se vzala jeho podpora, jaké strany obral ohlasy a jak to, že tak výrazně uspěla s koalicí, stačilo Kateřina Konečná, když KSČM nedostala do sněmovny. Velké momenty eurovoleb a dnešní Vinohradská 12 s Michalem Kormaňákem z agentury Ipsos. Dnes je úterý 18. června. Dobrý den, vítejte tady u nás ve studiu Vinohradské 12. Dobrý den a díky za pozvání. Je nově zvolený europoslanec Filip Turek prototypem politika budoucnosti na základě těch dat, které vy máte? Proč ho lidi volili? Filip Turek je rozhodně zajímavým fenoménem těchto voleb. Myslím si, že je to něco, co mnozí nečekali. Ale jestli je to fenomen budoucnosti, to teprve uvidíme, protože ty volby jsou hodně specifické. Jsou specifické i tím, že volíme jednu kandidátku celostátně. Hmm. Vlastně všichni lidé mají v celé republice v rámci jednoho obvodu stejná jména, což je jako rozdíl třeba proti sněmovně. Zároveň víme, že to není úplně ojediný jev, že například významní influenceři, youtubeři se dostali do Evropského parlamentu i jinde v Evropě. Tuším, že v Řecku, na Maltě, v Itálii. Takže není to v Evropě úplné unikum. A ukazuje to jinou věc. A ukazuje to spíše silnou poptávku po lídrech, po zajímavých lídrech různého typu. Mm -hmm. Lídrech, které nacházejí mladí lidé, jakožto velká skupina toho elektorátu Filipa Turka na sociálních sítích. Jsou to tedy politici influenceři. Dá se říct, že ano v tomto případě, protože on opravdu má velkou síť těch podporovatelů, především na sociálních sítích, což byla jako bez zesporu jeho velká základna pro tyhle volby, hmm. protože on zvednu lidi, kteří by jinak možná ani k těm volbám nešli. A myslím si, že je to obrovská zodpovědnost, protože ten výsledek byl fenomenální. A, myslím, že to a ukazuje si, že opravdu ty tisíce sledujících, především řekněme, mladých mužů, kteří ho dlouhodobě sledují, tak mu pomohli k tomu volebnímu úspěchu. To znamená, tady opravdu ty sociální sítě sehráli jako velkou roli, možná nebývalé velkou, jako ještě nejsme zvyklí v českých volbách. Zelená transformace Evropy nebo zelená revoluce není to, co si naši voliči v České republice přejí. Můžeme udělat teda rozpad toho elektorátu na jednotlivé skupiny, protože já jsem se dočetl, že průměrnému voliči Filipa Turka nebylo, nebo přísahy a motoristů nebylo ani 40 let a že to byli skutečně ti nejmladší, kteří si vybírali právě přísahu a motoristy. Z těch dat, která máme k dispozici, a která jsme sbírali vlastně přímo o víkendu, ty dny voleb, respektive v sobotu a v neděli po volbách, tak se ukazuje opravdu, že ten elektorát přísahem motoristů byl úplně nejmladší ze všech. Průměrný hmm. věk byl 38 let. A vlastně téměř polovina toho elektorátu měla do 35 let, takže hmm, tam, se, tam se opravdu ukázalo, že to jsou lidé, kteří z velké části, asi 40 těch lidí v roce 2021 ve sněmu vůbec nebylo volit hmm. nebo ještě neměli volební právo dokonce. konce. takže on vlastně největší část té skupiny vzal z nevoličů z roku 2021. A potom je zajímavé, že si řekněme nějak jako poměrově rozdělil voliče stran, takže k němu šlo část voličů ANO, část voličů SPD, ale i část voličů třeba spolu, lidí, kteří volili v roce 2021 spolu. Byť ne tak velká část, takže tam nejde úplně definovat nějaký jasný vzorec, komu by vzal nejvíc těch hlasů z roku 2021. A procentuálně to jde vyjádřit, zda tedy nejvíc k němu šli právě voliči ANO nebo spolu? Ty dvě strany vlastně byly v roce 2021 největší, takže oni mu dali nejvíc hlasů. Mírně navrch má ano, ale ne, ne, tolik. Na druhou stranu, co se týká nějakého vzájemného zvažování, a to si myslím, že je dobré ještě říct, Filip Turek, respektive přísaha motoristé, v době voleb měli potenciál něco kolem 500 tisíc hlasů. No. Z nich 160 tisíc sdíleli s ano, což byl největší vlastně kus voličů, kteří sdíleli ale zdá se, že se Andrej Babišovi podařilo velkou část těch voličů udržet na tu finální mobilizaci a vlastně ukázal to i ten jeho velmi dobrý výsledek. Teď myslím hnutí ano. Takže tam ještě byl potenciál od Andreje Babiše, respektive od Ano k Filipovi Turkovi, další hlasy dát. My jsme tady z hosty, které jsem tu měl v tom povolebním, ne vysílání, ale v těch dnech po volbách, kdy jsme vydávali epizody, které se právě volbám věnovaly, tak jsme mluvili i o tom, že ten protestní volič mohl odejít od SPD a trikolory právě k Filipu Turkovi. To se z těch dat vašich dá vyčíst? Částečně taky, částečně vlastně taky odešel, byť oni tím, že jako jsou i menší poměrově, tak těch hlasů nakonec bylo něco méně. Ale zase, co se týká toho vzájemného zvažování, tak tam bylo. 80 tisíc hlasů mezi Filipem Turkem, respektive zjednodušil tu stranu na Filipa Turka, Jasně. ale byl to opravdu on, kdo přilákal nejvíc těch voličů, to z těch hrad vidíme. A a to a taky SPD. na něco ukazuje, ale když mluvíme o přísaze a motoristech jako o Filipu Turkovi. Je to zajímavé, protože přísaha konec konců tolik hlasů nedodala. Te te teď myslím, hmm. voliči přísahy z roku 2021 v tom výsledku to udělalo asi jeden procentní bod z těch deseti. Já se ještě zpátky doptám k tomu konkrétnímu voliči nebo voličce, protože... V podstatě to na mě působí tak, že to je generace Gen Z nebo mileniálové, kteří ve velké volí právě nebo volili Filipa Turka jsou to spíš muži, ženy, jsou z velkých měst, z malých měst, z periferie. Převažují muži rozhodně. Takže dá se říct, že jsou to mladší muži, jak když jsme se dívali na to rozlišení, byť tam jako něco lepší, samozřejmě pohled ukazují data jako tvrdá z těch okrsků než, než z výzkumu, ale nezdá se, že by nějaká skupina významně převyšovala nad jinou. To znamená opravdu ten elektorát je poměrně vyrovnaný, co se týká regionů, co se týká i vzdělání, co se týká věku, samozřejmě tam jsme říkali, že jsou to mladší lidé, takže část těch lidí vidíme v těch datech, zhruba 20% je opravdu vysokopříjmová, mm -hmm. což třeba u voličů SPD nevidíme, proto není tak jednoduché dělat nějaké jako závěry, že, že, hodně voliči SPD, pouze voliči SPD darovali hlasy Filipu Turkovi, takže opravdu je to zajímavá směs lidí, se kterou vůbec nevíme, co se bude dít do dalších voleb a jestli vůbec přijdou volit. A teď mě prosím, když tak opravte chápu správně, že jsou to mnohdy voliči, kteří volili Filipa Turka, kteří buď ještě nemohli, anebo nebyli u těch velkých posledních voleb voli? Ano. To znamená, že Filipu Turkovi se podařilo k urnám dostat ty, kteří normálně k volbám nechodí. Nejenom k těm velkým vlastně sněmovním volbám, ale i k těm prezidentským volbám. Ano. U těch sněmovních voleb on si vzal až 40 z jeho výsledku, je to až 40 těch, kteří přesně buď nebyli volit nebo neměli volební právo, a u těch prezidentských voleb je to 30 zhruba. No. Takže opravdu velkou část nevoličů on dokázal, on dokázal mobilizovat. Jak se mu tohle to podařilo, protože o tom přece asi každý politik. Ne? No, je to velmi velmi nevídané že se bavíme o volbách, které mají tak nízkou volební účast, většinou to máte samozřejmě naopak. Hmm. Ale myslím si, že právě ten fenomén, ještě to nemá úplně rozklíčované definitivně, ale fenomén i, i z tého protestního hlasu, část lidí ho mohla volit z recese, část, protože jim prostě přišel jenom zajímavý, část právě protože ho dlouhodobě sleduje a konečně se našel někdo, kdo mluví jejich jazykem, jazykem té generace a není to úplně, řekněme, třeba ten jako Městský liberál, což často my tu generaci na to zjednodušujeme, ale ona taková jako není celá, takže těch důvodů opravdu může být mnoho, ale z těch podobných nadvidíme jednu věc, která se napříč těmi voliči jako je stejná a to je... Tou motivací byl Filip Turek. Uhum. A vy jste se ptali i na témata, kterými právě Filip Turek oslovil ty voliče? A nebo jste zjišťovali třeba i to, zda nakonec ty voliče mohlo odradit to, že jste asi zaznamenal všechny ty různé sporné momenty, díka SS po otci a blbý nekorektní humor se zdviženou pravicí podle jeho slov a odsuzování žen? A teď budu citovat alarm založení firmy, která se zaměřovala na šarlatánský biznis, propagující mimo jiné léčivé účinky, požívání ředěného běledla a tak dále. No, i, jako i podle toho výsledku se zdá, že tohle moc roli nehrálo. My, když jsme se ptali lidí, kteří zvažovali tu přísahu z motoristy, nakonec se nevolili, tak často nám říkali, prostě jsme se rozhodli pro někoho jiného, ale nebylo tam těch důvodech příliš často tohle, co vy říkáte, jo, že, by, že, by, to nějakým způsobem moc fungovalo. Naopak on tím, jak byl, řekněme, jiný, kontroverzní a zároveň spoustu lidí mu jako, nebo nevěří to, že by opravdu byl nějaký jako krajně pravicový politik a, hmm. a věřil mu ten jeho příběh, jak, tak jak ho podával on, tak ve finále potom jako velmi uspěl a to procento preferenčních hlasů, nebo ten počet preferenčních hlasů mluví sám za sebe. Přes 150 tisíc druhém no, místo no. hned pokláře dostálové euro

ano. A abych nezamluvil ta témata, tak chápu správně, že prostě voličům imponuje slyšet jednoduchá řešení na složité problémy, což Filip Turek zvlášť na těch sociálních sítích umí prostě dodávat. Green Deal a teďka dvě, tři věty, proč je to špatně a proč by to měnil. Když krachují firmy, které tady žily 200, 230 let a teď najednou nezvládají Green Deal, to znamená... Ano, on byl komplexně jako zajímavý člověk tím, že má jako poměrně jednoduché, myšleno, jednoduché, jakože se to dobře poslouchá vyjadřování, mluví srozumitelně a vlastně Muselo i mu sedlo to téma do těch evropských voleb. Někdo se bude dlouhodobě transformovat a je potřeba odstoupit od třeba zákazu výroby motory. Protože to téma toho Green Dealu, které on si dokázal přetavit na ten automobilový průmysl. Já se v tom pohybu opravdu jako 17 let v tom automobilovém průmyslu, je to můj život, mám to rád, něco o tom vím. Kde opravdu působí kompetentně, pro část voličů prostě bylo zajímavé a bylo, řekněme, v top trojce jako těchto voleb. Hmm. No, s výjimkou nějaké třeba bezpečnosti, nebo kromě bezpečnosti, migrace, tak to téma toho automobilismu. I vlastně některé jiné strany ho dávali do popředí vystrat koalice spolu přes Alexandra Vondru a normu Euro 7, takže on si tam velmi dobře našel a vlastně ani jako nebyl mimo, no, co se týká toho tématu. A myslím, že přesně to, že dokázal velmi jednoduše říkat ty věci, pár věcí, oni tuším, jako říkali rovnou, my nemáme nějaký velký komplexní program, jo. Hmm, oni hmm, jako hmm, ví, že hmm, voliči to stejně nečtu. Hmm. A propo at Alexandra Vondra nakonec můžou skončit s Filipem Turkem ve stejné frakci? Takže další rozměr zajímavý těch voleb, ale mě zajímá jiná věc. Totiž bavili jsme se o těch jednoduchých řešeních na složité problémy a bavili jsme se taky o tom, jak někomu sednou evropské volby, jak dobře sedly kandidáce, která všechno na Evropské unii nemá moc ráda a přesto její voliči, kteří nedostali do sněmovny, přišli a udělali s ní obrovský úspěch v evropských volbách. Ten zájem právě o tu alternativní levicovou vlasteneckou politiku je velký, ale první momenty byly velkým šukem i pro mě. Jak čtete ten volební úspěch koalice Stačilo a Kateřiny Konečné? Z těch dat, které vidíme, tak... Kateřina Konečná, stejně jako Filip Turek, ten výsledek jde téměř výhradně za ní, za lídrem té kandidátky. No, máme strany, které mnohem víc bodovali díky programu, třeba Piráti, byť jako neměli ten úspěch, tak jako jak by si ho představovali. Kateřina Konečná dokázala to svou energii znát pravdu, chtějí znát informace a chtějí žít v míru a v normální společnosti, kde nebudou mít každý den strach. To jsou fakt jako pracovitosti v té kampani, tím, že mluvila velmi jednoduše a jako moc dobře věděla, kdo je její cílová skupina. Strach o to, že nemáte léky, strach o to, že nezaplatíte složenky, strach o to, že bude válka. Čím... A bude... vypadalo opravdu věrohodně v té kampani. To je totiž to, co se téhle vládě jediné povedlo. Tak dokázala strhnout ty protestní voliče, mimochodem tam je poměrně slušný překryv právě z SPD. SPD tam. Takže tam, jako když jsme se dívali na ty předvolební, ale i povolební data, tak oni k sobě vlastně měli nejblíž SPD a, a, a stačilo. Takže pokud to mi Okamura někde spíš ztrácel, tak je to u koalice, nebo ty hlasy dal ke koalici stačilo. Mimochodem, ona si dokázala vzít i poměrně slušnou část voličů ano z roku 2021. Aha což jsou voliči, kteří asi nějakým způsobem byli ochotni, řekněme, zaexperimentovat v těchto volbách a říct si, ty volby možná nejsou tak jako významné, ona je výrazná osobnost, říká to, co pro nás je zajímavé, my asi ten hlas třeba do poslanecké sněmovny zase si šetříme pro Andreje Babiše a hnutí ano, ale tady v těch volbách ho můžeme dát klidně Kateřině konečné. Ty volby tomu opravdu nahrávají svým profilem, takže ona fakticky říkala to stejné, co říkalo SPD v těch volbách, hmm, co se týká hmm. hlavních témat. Green deal, migrace, válka na Ukrajině, fakticky jako migrace a green deal vlastně byly témata, kde všichni říkali téměř to tež. Jo, jediná jediná jako velká štěpná linie byla u té Ukrajiny, kde si myslím, se to dělalo na dvě strany, kteří jedni říkali, musíme prostě se vším možným vojensky, ekonomicky pomáhal Ukrajině a druzí říkali, chceme co nejdřív mír. Tam hmm. si myslím, že byla jediná velká štěpná linie v těchto volbách, jinak jako ty strany se fakticky shodovaly na nějaké jako redukci toho Green Dealu, hmm. na tom jako přitvrdit migrace a podobně. Hmm. No ale k té Kateřině Konečné, tak chápu to správně že zase. Velký významný lídr, nebo respektive v tomto případě lídrině, přes 115 preferenčních hlasů, čtvrtá na pásce, pomohlo jí sebrat ty voliče SPD, která spolu s Triklorou prostě neuspěla v těch volbách, dostala se na 5,7%. Takže vlastně 70 nad tu požadovanou hranici, aby vůbec měla europoslance, ta koalice. Pomohla Kateřině konečně právě ta koalice levice se zástupci vlastenických stran a hnutí? Protože stačilo, prostě není jenom KSČM, respektive zástupci levice si nejsem jistý, jak moc voliči to, voliči to rozlišovali, a vlastně vůbec si uvědomili tu přítomnost těch ostatních menších stran. Zároveň, a to je spíš otázka na marketingové experty, jestli ten jako poloviční rebranding jim pomohl, zdá se, že minimálně v něm budou pokračovat, protože pokud to Maj takhle, tak uspě... do krajských voleb, ne? pokud to takhle ne. uspělo, tak by bylo jako zvláštní, pokud by v něm nepokračovali. A tady si opravdu troufám tvrdit, že úplně jedno, jako jaké další menší strany by na ty kandidáce byly, že tady ten úspěch na sebe vzala Kateřina a to je hrozně zajímavé, protože jak u Filipa Turka, vy jste to sám říkal, tak kdyby nekandidovala přísaha motoristé, ale jméno Filip Turek, a to stejné ustačilo Kateřina Konečná, myslíte si, že ten výsledek by byl stejný? Já vím, nemáte nějaký základ voličů, který i ta přísaha tam donesla. Nechci zase podceňovat roli ani pana Šlachty, který je prostě známou osobností a má nějaké své fanoušky. Na druhou stranu, to, co z těch dat plyne, jednoznačně, že u obou těchto strán byl největší podíl lidí, kteří šli vyloženě za lídrem. A paradoxní je, že jeden elektorát byl úplně nejmladší a druhý elektorát byl úplně nejstarší. A průměrný volič právě, koalice je stačilo? 59 let. 59 let. A je to tak, vlastně hmm. stejný věk, jako má volič ano, co jsou dva nejstarší elektoráty. Takže tam se ukazuje, že touha potom lídrovi není úplně generační záležitostí. Hmm. Že ve chvíli, kdy vy najdete jako lídra pro vhodnou cílovou skupinu, tak jsem řekl, Kateřina konečná obsluhovala úplně jiné kanály. Jo, ona byla v televizi téměř každý den. Ona úplně, byť sociální sítě taky měla jako slušně rozjeté, ale nebyl to ten, ten klasický youtuber, jako byl Filip Turek. No na to jsem se chtěl zeptat právě, kde Kateřina Konečná získávala hlavně své voliče, protože na Instagramu to asi tolik nebylo. Její voliči nejčastěji čerpají informace z televize. část voličů čerpá uh, informace, nebo je tam nadproporční část voličů, která čerpá informace třeba z tištěných novin nebo z rádia, o něco méně i ze sociálních sítí, ale vlastně i tam ona byla silná. Takže Role sociálních sítí bych u ní nepodceňoval, ale největší roli bych zrovna tady viděl u té televize. Konec konců máme i data k tomu, že ona nadprůměrně často, vlastně ti voliči říkali, že jedním z motivem kromě toho samotného lídra byl i výkon lídra v debatách. V televizních, Takže v televizních debatách V no, Takže... televizních debatách se většinou říká, to, že pomáhají těm méně známým kandidátům. Určitě, určitě. Takže to tady platilo, byť Kateřina no, konečná je etablovaný politikem. Já si političkou. myslím, že, že to nebylo o tom, že by si potřebovala nějak zvyšovat známost, tu ona má relativně slušnou, byť ne úplně jako pořád stoprocentní, přestože už jako velmi dlouho v politice, ale že přesvědčovala postupně tu protestní skupinu voličů o tom, že ona je ta pravá volba. Tím, co říkala pořád hlas. dokola, hmm. tím, jak dobře to říkala, vlastně když to třeba s Petrem Machem, tak ten jako nevždy působil tak jako velmi protestně. On, hmm. on držel nějakou podle mě i řekněme, takovou jako kulturu, kterou ti naopak ti voliči SPD moc jako nechtějí. Oni hmm. chtějí opravdu ten silný protestní hlas a možná je to i v té retorice. Možná tady už jako spekuluje tom spíš na ty marketéry a lidi, co s tím zabývají, ale ona opravdu působila velmi energicky. No tak ve výsledku Petr Mach se do toho europarlamentu na rozdíl od Kateřiny konečně nedostal. Ale zajímalo by mě ještě k té koalici stačilo jako takové. Vy jste říkal, že si nejste úplně jistý, zda to voliči rozlišují, že tam je někdo i jiný než Kateřina Konečná a jiné strany zastoupené, že to je skutečně koalice několika stran tří, tedy dohromady. Tak myslíte si, nebo máte na to ta data, že ti voliči nešli po té levicové politice, ale spíš po tom, co tvrdila Kateřina Konečná, Což byla rétorika, kterou ona převzala od SPD, vašimi mm. slovy, takto řečeno, že to neznamená, že když teďka stačilo, má takovýto výsledek, že lidé opět prahnou po levicových tématech. No, tak mě několik rovin. No. My víme, že v Česku lidé relativně jako jsou levicové zaměření. Zároveň málo kdo o sobě řekne, že je levičák. To zase víme, že, že největší procento lidí o sobě říká, že jsou ve středu, takový no. jako středáci. Potom je tam zhruba třetina lidí, která o sobě říká, že jsou pravičáci a nějakých dneska 10 až 12 možná, kteří říkají, že jsou levicově orientovaní. Beď víme, že ty konkrétní recepty často by jako chtěli radši ty levicové. Tady vlastně ta ideologie je úplně jedno. Protože když se podíváme na to, že oni opravdu největší přeliv mimo kamorou, který by se rozhodně nedefinoval jako, jako levicová strana mm, a mm. nějaká politologie by jedny definovala na krajní levici, druhé na krajní pravici, ale měli největší přeliv. Takže si myslím, že Tohle existuje, ten... Pardon, taková teorie Podkovy, kdy vlastně ano, se ty ano, dva konce ano. stýkají to, to, velmi tom, blízko kraní levice a pravice. Že tady, že tady se to hezky ukázalo, jak to vlastně, jak to funguje. A že ta teorie Podkovy je mnohem asi jako blížší než ta přímka, kterou možná hmm. my si představujeme. Takže já jako ona asi bude mít tu ambici sjednotit, nebo možná bude mít tu ambici sjednotit levici jako takovou, ale lidem je to vlastně dneska už trošku jedno. Jo? Jo. Když tady ty ideologie... Oni v nějakým způsobem žijí, část lidí má názor na to, že chce nižší daně, část chce progresivní daně, ale vlastně v tom spíš my, jako komentátoři, analytici, politici, politologové, takže ty lidi prostě řeší ty pragmatické věci, co jim nabízejí ti lídři. Znamená to tedy, že v těchto volbách zvítězili lidé, kteří byli lídry a měli jednoznačný vyhraněný program, možná v některých otázkách až extrémní. To, že byli lídry, to, to bez zesporu. V těchto volbách opravdu se ukázala důležitost lídrů. Konec konců to je jako globální fenomén. My máme globální studie, které na to poukazují tím, že Ipsos je v 90 zemích světa a víme, že touha po lídrech je zvyšující se všude na světě po silných lídrech, i v zemích jako s vysokou životní úrovní, s vysokým růstem a tou nejlepší možnou demokracií. Takže je to fenoménem a myslím, že všechny strany na to budou muset myslet a na různých úrovních politiky ty lídry nabízet. U toho extrému si nejsem jist, protože ty lidi, vlastně, kteří volí ty strany, tak oni nemají pocit, že volí extrém. Oni mají hmm. pocit, že volí něco, co je dobré pro jejich život, co je pro ně samotné racionální. A zároveň víme, že česká společnost nějak jako velmi k extrémismu netíhne. Když to srovnáme třeba i s jinými státy v regionu dneska, tak to tak není. Takže opravdu nejvíc těch lidí je, řekněme, v té nějaké jako středové zóně. Yeah. ale se sehrály tam roli i jiné jako věci, jo, unava z války na Ukrajině a podobně, ale, ale není to o tom, že by se ukázalo, že najednou tady máme víc nějakých extrémů hmm. mezi voliči, než tomu třeba bylo dřív. Tak jsem ani nechtěl, pardon, nálepkovat spíš, že kdyby jsme tady vzali program, nebo to, co říká Kateřina Konečná, tak mnozí politologové by řekli, to jsou krajně levicové názory, hmm. krajně hmm. levice je prostě extrémní část toho politického spektra. Jo, jo, to je bez zesporu, jako v té teorii to tak je, na druhou stranu ti lidi to tak nevnímají a ani si nemyslím, že oni osobně jsou nějací jako extrémisté, hmm. prostě jim fakt stačily jako jednoduché řešení těch globálních věcí a, a žijeme tady jako v několika navzájem se prolínajících krizích a ty lidé už to mají unavu, Takže prostě pokud někdo mluví takhle jednoduše, říká, nějak to všechno jde docela rychle vyřešit, tak prostě potom skočí. Takže zvítězili lídři populisté. Někdo by to tak mohl říct, ode mě to neuslyšíte, zvítězili silní lídři. Tak jo, tak moc díky, že jsme se o tom mohli společně pobavit a že jste nám ta vaše data tady představili. Díky za pozvání. Tohle už je všechno z Vinohradské 12, z pravodajského podcastu Českého rozhlasu. Dnes s Michálem Kormaňákem z agentury Ipsos bavili jsme se o největších překvapeních letošních eurovoleb. Naše další epizody najdete na webu irozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas i ve všech dalších podcastových aplikacích. Už za pár hodin jsme tu znovu, tak si nás nezapomeňte pustit. Naslyšenou zítra.